Ahoj všem, už jsem dostal taky dotazy, jak je to s chlazením baterek při nabíjení a jak je to jako v létě a v zimě. Dorazilo k nám v podstatě tropický podnebí, takže jel jsem na schůzku zase na Moravu, nabíjím v Olomouci na Superchargeru a myslím, že je dobrá příležitost vám natočit, abyste měli příležitost poznat vlastně, jaký to je, když Tesla nabíjí v takovém jako šíleném vedru, jo? Což samozřejmě určitě není pro ty baterky moc dobrý taky, zase jako jak moc velká zima, tak moc velký vedro. Samozřejmě to vedro je, řekl bych, jednodušší na vyřešení, protože se prostě jenom pustí větráky, když máte dobře udělaný chladící systém. Samozřejmě ta zima je složitější v tom, že se to musí ohřívat a tím pádem ztrácíte energii. Což je mimochodem taky jeden z těch důvodů právě toho sníženého dojezdu v zimě. Ale nicméně jenom jsem chtěl ukázat to, že ty větráky jsou poměrně silný a uslyšíte to jednak zvenku a teď si to vlastně slyšíme zevnitř, že to i vevnitř v tom autě je to teda jako poměrně hodně slyšet a celý jako auto se docela jako vibruje, že je vidět, že fakt to jede na plný koule, aby se ty baterky uchladily, když se tam rvou ty obrovský proudy. Takže se pojďme podívat, jak to vypadá zvenku. Takže jsme na Supercharger v Olomouci. Venku je 32 stupňů. To je zvuk chladiče baterií. Pokud se vám líbilo moje video, dejte mi prosím like. Pokud se vám líbí můj kanál, začněte odebírat. Stačí zmáčknout moje logo. No a líbí se vám Tesla a zvažujete o tom si ji koupit? Nezapomeňte využít náš referál kód, který je dostupný dole v komentářích. Takže ať vám to